Teda, tak to jsem se těšila zbytečně. To jsem se těšila zbytečně. Nazdar lidi, Jarka Broky. Hele, když jsem dostala šichtu, jo, do manipulačního pracoviště svýho, do telefonu, tak jsem si říkal, ty, stal se zázrak, já budu mít linku 23. No, to se svezlo zase, že jo, na Zvonařku a na Královku, jo. No, což je pravda, že jo, tam se svezu. Otázkou ovšem je, jak tam budu dlouho. A jsem si říkal, hele, to asi nemají ve Střešovicích tramvaje, že jako využívají nás, jo. Ale on je dneska nějaký den, já to zjistím, na to v Praze se něco děje. Takže museli posílit provoz. A jsou tam jako na té Královce, jo, nějaký něco málo přes 20. Vůbec tam není žádná dlouhá přestávka. Takže těšení je konec, jo? Protože já jsem si říkal, užiju si přestávku, jako mají ty 23-káři. Klasický, že jo? Jak tam stojí kolikrát, jako uhují, jak dlouho, že jo? Intervaly jsou po půl hodinách. To. Hele! Jsem zvědavá, jak to bude. A jestli se někde v Praze nedrcnem, protože pokud je takováhle oslava, tak se může stát cokoliv. Sledujte denní vlog. Jsem si říkala na sváteční linku sváteční koláčos. Ale nejenom koláčos, já tady mám i mandarí. A taky Budapešť. Tu mám ráda. Ale teďko si dám k startu kousek. Já tady nemám nůž, čověče. Musím to teda uzmuť. No, měkej čerstvej, ježišmarja. Ježišmarja! Výborné, zlobuchlu. Dobrej. Nazval jsem ho svátečním a doufám, že nebude protinervním. Všechno sdělím až na závěr. Mé pocity z týhletý linky, posílaně. Co nemá nic dělat. Až ti dostanu linku, tak jedu. Žádný odsrcávání s tím. Rozkaz musí být splněn. Tak je. Ještě se napiju kafe. Jděte tam. Už to bliká na mě, hele. Jedu. První Královka. Čas příjezdu 10:26, dejme tomu. 17 minut pauza. A hned jeden problém, čověče. Tady u těch starých tramvají nejsou zdířky na dobíjení různých mobilních zařízení. Jo. Já mám tady dobíječku a pokusím se něco aspoň trošku dobít na hajzlu. Takže já vlastně přestávky strávím na hajzlu. Protože tam mám nějakých 13%. To je. A jako na potvoru jsem se zapomněla svoji powerbanku a to mám doma dvě. Naštěstí je to tady uspůsobený. Takže to je taková souhra neštěstí na deští lince 23. No. Stáli jsme v koloně mezi Újezdem a Helichovou. Tam se to naštosovalo. Jinak průjezd přes most zatím dobrý, no a uvidíme, jak to bude pokračovat. Celkem jsem přejedu 6x. No a mě napadlo právě jako mapovat zpoždění, kolik je vlastně tady reálná přestávka, jo? Jak si vlastně odpočineme? Protože maximálně je to vždycky něco přes 20 minut. Já vám to vždycky takhle střihnu, jo? Na Apex a na to. No. A to ještě jsem zvědavá, teda, jestli tady nebudou potom jako šatouši. Že to by jako natáčení žádný nebylo. Protože to si nelajsnou, tyhle tady natočit nějaký šatouský děcko, tyhle, aby potom jejich papínek si na mě hojil, jo, a psal na podnik, tyho, že jsem porušila GDPR, to určitě, teda. No nejsem, to jsem nepřijela na tramvaji, tyho, na Královku, tyho. Učkej, to jsem řekla blbě, ne? Jak se to říká? Poraďte mi na tohleto něco, nějaký výklad to můžu používat, že jsem nepřijela, jako třeba Petr Zvěřina přijela babetě. Chcete vidět tramvaj, jak tam stojí, tak se podívejte za jistou. Tam je kabel dovolu, tyhle.
Celkem obstojně se mi to touhletou rychlou nabíječkou dobilo, čeveče. Výborná. Ještě jsem si vzal sebou. Zaplať mámu. Tak abyste neřekli, tak tady máte tramvaj. Odjezd z Konečné za 1 minutu. A jedem. To by byl mazec mac to tamhle rozjet, tyhle. A vyjet z té ulice, tyhle. To ani náhodou. To mě ještě nešiblo tolik. Jo, jedeme za minutu, už tam stojí tramvaj tam. Hele, ono to je 20. výročí, co jsme v Evropské unii, teď mě to docvaklo. Jo. A oni to navíc hlásili na té mimořádné zastávce, jo. Evropská, co je na tom mostě, že jo, ke Střelecký ostrov. No, tak, no, jestli je co slavit taky. Ale nechci se motat politiku, jo, vůbec. Ani náhodou, ani náhodou. Teď je čas jet. A my už stojí tramvaj. Královka, konečná zastávka, prosíme vystupte. Přijeli jsme sem v zelených číslech. To znamená zpoždění do 3 minut a to je v normě. A jelikož se jedná o bezpečnostní přestávku, tedy respektive BP, je bezpečnostní přestávka a P znamená přiměřená doba na oddech a jídlo. Dám si tedy tuto výbornou Budapešť. Taky z globusa. Globusácký housky. No pojď. Ať jsem dobře najezdné. Dobrá. Budapešť je výborná pomazánka. Pivko. Joj, to zde rovněž mám, to zde rovněž mám. Yeah. Výborný. Výborný. No, já jsem to vlastně s těma přestávkama docela vychytala, jo. Už jenom z toho důvodu, sakra, namaž se mi tady. Nemám nůž. Už jenom z toho důvodu, že jsem měla tušáka. Takže jsem si sebou nebrala žádné věci na vaření, abych tady něco vařila, protože na to by nebyl vůbec čas. Studená strava na výročí tady 20 let v EU. Pochopíte. Mě by to spíš zajímalo od vás, jo? Ale ve vší slušnosti, prosím vás pěkně. Žádný nedávání nějakým politikům. Mě by zajímalo, co vám EU dala a co vám ve EU vzala. No hele, můžeme jít na občanku tamhle k moři, jo, někam. No, co ještě je to pozitivního? No. Prostě jsme v Evropské unii. No. Pro mě bylo akorát to cestování, jo? No a stejně, tyjo. A stejně, když jedu na Slovensko, tak si beru sebou cestovní pas. Já jsem stará škola, ale vám mladým. Mě zajímalo, co vám to jako dalo, jo? A co vám to vzalo? Oni docela jako z Evropské unie kecali nám do těch, že jo, do
různých potravin, jo. No a do toho, plíčky na smetaně se nějak nesmějí dělat, a to je blbost, počkej, to je královina, to ne, ale vím, že od té doby zmizly plíčky na smetaně z restaurací, že tam něco bylo. Jo, a do tvarošku, jo, to jo, do tvarošku kecely, tyjo, že se to nesmí dělat tou technologií, co se to dělalo, a musí se to dělat podle jejich vzoru, no. Od té doby nejsou dobrý. Mě chutnali ty dřív, tyjo, za to táče. A byly syrečky. To byl šmaksuň, tyhle, to byl šmaksuň. Jo? Schválně mi řekněte s těma potravinama. Rozeberte to, jo? Ale ve vší slušnosti a počestnosti. A já si to tady v klidu dojím. A jdeme na další štych. Jo, jsme tady zase. Pozitivum na této lince je to, že to je jenom solo. Za prvé mě nikdo nemůže spadnout mezi vozy tramvaje a za druhý nemusím přebíhat z vozu do vozu, jo, z vozu do vozu, abych mohla se zpětně pohybovat. Jo. Jde se zpátky, tam už čekají nějaký cestující. Odešli pryč, ty vole, tady je 5 minut ještě. Tyvo. No jsem zvědavá, jestli přijedeme včas na třetí štych, třetí královku. Všechno evidujeme. No nestačím se divit normálně, přijíždíme sem v zelených. Všechno to bylo do 3 minut. Jo. No tak to jde? To jde, čověče, to mě překvapuje. To mě překvapuje, to jsem si myslela teda, že to bude daleko horší. Zatím to beru jako pohodu. Ještě odpoledne, jo. Ale hele, musím pochválit i městskou policii, protože tam důsledně nepouští nikoho na most, vůbec ne auta. Auta na most nesmějí, jo, a je tam udělaný koridor pro tramvaje, jo. Já si pamatuju, že jednou tam byla taky ta zastávka evropská a že tam nějak jako lidi se moc courali přes ulice, že to tam jako nebyly tam bariéry. Teď je tam koridor pro tramvaje, takže to je super, to mají jako dobře zorganizovaný. Jo, palec nahoru, ten průjezd městem. Pamatujete si, když jsem tady natáčela tramvajácký jaro? Viděli jste to? No tak skalní to věděli, že? Ale že tady spoustu nových. To vám dám do závěrečné obrazovky. Tramvajácký jaro. Když byla zprovozněná linka 23, tak já jsem byla u toho. V závěrečné obrazovce to budete mít. A teď jdem zpátky do tramvaje. Mám tam ještě trošku Budapeště. Ještě tak na 2 na 3 přimáznutí. Dobře, já jsem to snědl z rýby, tady mám ledničku. Ale víte, že v této tramvaje byly nějaký pícky? To mě vyprávěla Miluška, instruktorka moje, Miluška Hošková, že tady byly takový nějaký pícky. Jako tady nahoře v tomhletom. A že když se tady fasovali kdysi dávno, před milionem let se fasovali mraženky, tak se to dalo do té pícky, jo. A ono se to jako trošku jako ohřálo nějakým způsobem, jo. A já jsem to nikdy jako v chodu neviděla, pícky. Možná, že to mají těch historických, to tam možná někde bude. Jo, a ještě jsem chtěla něco říct. K té Evropské unii, já jsem trošku googlila, jo, na té král, na té zvonařce, tam jsem měla času. No a zjistila jsem, jak to je s těma tvaruškama. Hele, tak od toho roku 2004 tam byl spor, když jsme vstoupili do EU, tak tam byl spor o ochranou známku, jo, těch tvarušků, protože něco podobného dělali Němci a Rakušani. A Evropská unie se za nás postavila. Že prostě jako můžeme ty tvaroušky vyrábět dál, aby to prostě bylo takhle. Ale museli jsme splnit jednu podmínku a to je právě ten zádrhel,
že si kladli podmínky. Nesmělo se to už dělat ten výrobní proces ve dřevě, protože dřív se byly dřevěné formy na to, že? A ono to dostalo z toho dřeva prostě ten specifický šmak těch tvarůšků, jo. Takže jedině nerez nebo plasty, jo. Ale tím, jak se to dalo do těch materiálů, tak prostě to ztrácí ten šmak, jo, v tom zrání nějak, já nevím. Neznám technologii tvarůšků, jo. Jak to přesně dělají, ale vím, že prostě jako od té doby to ztratilo na té kvalitě. Tak kdo je tam, od tamtáč, jo, z těch Holštic nebudou to dělají, jo, tak schválně, jestli o tom víte víc, no. No a za další, já jsem zase říkal to, že jako můžeme jezdit jako bez toho, bez kontrolu, a to taky není pravda. Já jsem teď jela na nákup do třetího autáhle, do Saska, jo, no a hned, tyhle, prostě v zahrádky, a hned ní jsou, tyhle, jo, Grenzpolizeikontroll, bitte Ausweis. No, musela jsem normálně předložit doklady. Hele, musím popojet taky. Takže ono to taky jako není žádná sranda s tou Evropskou unii. No. Ono je to všechno rozhádaný, čověče. No. Druhou stranu, jako ty kontroly se musí chápat, že je tady spoustu těch běženců různých a teď ten konflikt na Ukrajině, že jo, a tohleto, prostě, jako, já si přeju jednu věc, jenom, jo, aby česká koruna vydržela co možná nejdíl, jo, mě se jako nějak do toho přijetí eura nechce, jo, prostě, nevím, jo, asi jsem fakticky stará škola, ale já si pořád kladu jako otázku, co by nám to přineslo, to euro. V rámci obchodu. No snad jenom pro ty nadnárodní společnosti, co jsou tady, to, protože jako, ty by o to usilovali, že jo? Protože jako tady vlastně nic není českýho, tyjo, tady se všechno cizí už, tyjo, jako v České republice. Tady co podnik velký, to je taky nějaká cizina. No, prostě, aby zůstala česká koruna po tu dobu, co tady budu já. No, to si přeju, tohleto, tak. Co? Jsou tady dispečeři, ty asi mě jdou dát dýchnout. Zatím ne. Ale to je všechno možný, to je všechno možný. Kontrolní dýchání může být na trati, ne? No tak jak jsme na tom? Minutu tady už stojím, takže 14.54. Podle jízdního řádu jsme se měli přijet 14.51. No tak to taky jako není nic světoborného, nějaký zpoždění velký. Sice to už nebylo v zelených, protože to už jsme sem přijeli později, ale je to na hraně. Proč čekám, že sem přijdou, tyjo. Čtvrtý štych, tyjo. Pohoda, no. Jazz. Bude. Ježišmarja, já jsem nic nepila, ne. Kafe, vlastně. Tady to pivo, to nealko, tyjo. No a něco jsem dorazila na Královku, tak tady mám fandu, já vám představím Jirku Ústečáka. Ahoj, tady pro všechny fandy, Jarky Blky. Zajímá se o všechno, co jezdí po kolejích, že jo? Ale i o veškerou městskou dopravu prakticky se zajímám. Jo, počkej, pojď se tady podívat, jsme na to nasvícený. Víš, to je věda tohleto natáčení, že? Je to jednoduchý, že? To takhle držíš jenom, ale... Je to, jo? Dneska je to prostě jednoduchá věc. A co to držíš v podstatě? Já mám tady pro Jarku dárky, byl jsem na 50 pražského metra, dneska slaví pražský metro. I když jo, ono je dneska pražský metro? Ano, i když trošku jakoby dřív, protože správně by to mělo být až 8. respektive 9. Jo. Protože 8. se... Ale Jirko, ty jsi jaký ročník? Jaký já jsem ročník 78. Tak to si nemůžeš pamatovat, protože já jsem 65 a já jsem byla na prvním dni otevření metra. To bylo tehdy na Gotwaldový, jo, bejvalý, že jo. No a tam byly stály tři vozy ČSK, tam stály. A ty jsi takhle procházeli a já vím, že to nějak první den bylo pro vládu a druhý den ano. S dědou. Jsme se vypravili a tu jsme jeli ze Sokolovský na Kačerov. To jsem jela v roce 1970.
1974, v roce 19, víte, jak jsem chytrá? V roce 1974 jsem jela poprvé metrem. No, to si ještě nebyl. To jsem bylo v jakém roce Ačko? Ačko bylo v 78. ale jo. Nevím, jaký měsíc to bylo, to se nepamatuju, ale já jsem v červenci a vím, že Ačko 78. Aha, výrobný. Tak počkej, tak co to mám teda? A tady jsem ti přinesl nějaký dáričky. Ačka, schovám tu nabíječku. Hele, no tak dobrý, tak to dáme do studia. Dobrý, děkuju moc krát. A tohle to je přívěšek. Přívěšek. Na klíče nebo na baťov, na cokoliv. Paráda. No tak děkuju, Jiří. Jo, není zač. Děkuju. Mějte se všichni fajn a zdravím. Tak konečně vidím, že se to točí. Pojďte si dát fejku. Já mám kavárnu na plošině. No, kavárnu, kafíčko mám taky, nebojte se. To mám tady. Hele, zaslouhujete vysvětlení, proč jsem se najednou objevila na lince 34. Včera tu linku 23 jsem už nedodělala, teda respektive jako šichtu jo, ale video ne. Já jsem normálně poslední dvě kola, zaprvé měl jsem tam tu nečekanou návštěvu, že jo, toho Jiříka, a já jsem mu řekl, hele, já už se ti ale nemůžu věnovat, jo, protože další kolo já budu spát, já jsem nezavřela oko, ještě tady, jo, no tak Jirka naštěstí to pochopil, že jo, se rozloučil na trase. Jo, protože to zase jako já se nemůžu věnovat jako nějakým nečekaným návštěvám, jo, to v žádném případě ne, já se taky musím odpočinout. Takže byla grmlačka a další kolo byla taky grmlačka a už jsem byla bez nálady. Už jsem fakticky byla bez nálady, protože ono jezdit víc jak 10 hodin, jako touhletou neklimatizovanou tramvají, jo, tristorkou, tak to není vůbec žádný met. Jo. 10 hodin to je jako když letíte z Istanbulu do Hanoje. Jo, více jak 10 hodin. No. To dneska, tuhle tu šichtu, co máme, to je úplná pohádka, ale 6-hodinovka a něco. To je zase jako když letíte z Amsterdamu třeba do New Yorku, jo. A čeká mě taková okružničina, podívejte se, hele. Vůbec nepojedu na Libenský most, jo. Hele. Jo, až sem. Tady to předám kolegovi a tu už potom pojedu na Libeňák. Kvůli tomu maratonu, jo. Takže to bude jenom prostě okružní, že na Vltavský nepojedu, na tu další Vltavskou, ale pojedu zpátky na Štrs. A na Veltržní a zase Trojskou sem nahoru do Kobylis. No a tu mám tuhle ten nedělní cánc a zítra volno. Zaplať pámu za to, jo. No myslíte si, že byl včera klid? No. Hele! Jedna taková příhoda se stala, jo? Tak se tam trošku ještě vrátíme. Respektive na národní třídu, si nechte vyprávět. No mám dost, hele. Mám dost. Mohla být vošklivá nehoda na národní třídě. Přijedu do zastávky, stanicu, směr Národní divadlo, jo, nastupují lidi. A najednou slyším šílenou magnetařinu. Naproti mně se řítilo 15. jo. A zaštajclo to nějak skoro těsně prostě jako v rovině tady tý tramvaje, toho čela, jo. A víte proč? Normálně asi 5 koloběžkářů mojí tramvaj předjíždělo zleva a oni to 15. neviděli. Takže tento zaštajcoval a myslíte si, že ty koloběžkáři zastavili? Ne. Oni normálně udělali pšš, myšku, jo, a přede mě.
jo? A to byl jeden, druhej, třetí, čtvrtý, pátý, hele. No ten byl úplně na mrtvici z toho 15. a já se mu ani nedivím. Jako tohle to by měli policajt, tam by mělo být policajt a měli by je normálně odchytit a normálně, aby zaplatili pokutu. Protože jako to mohla být taková nehoda, jo. Paka, mizerný, vylízaný, cizinci to byli. Protože jsem slyšel toho posledního, že na ně řve jako něco v cizím jazyku, něco v angličtině, aby prostě na něj počkali. Jo. Chápete to, tohleto? Předjíždě tramvaj zleva? Já mám fakticky dneska dost. Zaplať pámbu, že zatahuju a šmitec. Dojedu doma tyhle ty matesy, až budu mít hlad, tak si ještě něco dám. No a pivko hlavně si otevřu a okno. Ježišmarja. No a domů jsem teda přijela úplně vyřízená a normálně jsem se mu sekla, jo. Ani ty matesy jsem si nedala a prostě usnula jsem a spala jsem až do rána bílýho, až vlastně do dnešní šechty, kterou jsem nastupoval v 9:30. A mám jí do nějakých 15 hodin. Takže... A člověče, ještě tam byla jedna příhoda. A to s vyhybkou u Karlova náměstí. Jo? No taky, člověk musí mít zrak jako ostříž. Jako ostříž. Jinak by mohlo dojít k vykolejení. A to zmiňuju na zvonařce. Jo? Tak se tam zase ještě přesuneme. To jsou samý přesuny dneska. Člověče, řeším tady na zvonařce záhadu. Jsem jela sem, jo? Přes Karlovo náměstí, směr Štěpánská. Tak jsem měla vyhybku, jo, nepřehozenou, měla jsem na návěsidle punťu, takový ten červený bod, kdo neví, co to je. To znamená, že vyhybka, blikající bod, to znamená, že vyhybka je sice zablokovaná, ale není uzamčená. No tak to jdu teda kontrolovat, čistit, přehodím tom sem, tam zpátky, vůbec nic to nereagovalo. Vůbec nějak se to neuzamklo, proto jsem zkoušel ještě otlačit jazyky, jo, ty jsem normálně otlačil. No, pátral jsem dál a nakonec se něco zaleskuje jako mezi jazykama jako dole, jo, jako. Tak jsem to tam šťourala háčkem a vyšťourala jsem tuhletu věc, jo, tohleto. Vůbec nevím, k čemu to je, jestli to je z té vyhybky, anebo jestli to vypadlo z nějaký tramvaje přede mnou. Takže já to chci odvíct depákům a uvidíme, co mi na to řeknou, jo. Někomu se rozpadá tramvaj, tyjo. A to nejdřív vypadne takováhle součástka a to je automatický, že vypadne i další, jo. No, to jsem to sebral, tyjo. Protože takhle, aby to tam někdo dal schválně, no, tak to spíš jako taková utopie, že jo. No, takže to byla taková malá záhada. Jo. Těším se, až to ukončím, protože jsem byl ještě v Globusu, koupila jsem pošty. A chceme s mámou, babičkou Válskou teda a se sousedkou Elonkou, pokud nebude pršet, tak opíct poštařinu. Tak na to se těším. Šmitec. Malý ofrťánka. O, výborný rumíček. No. Doma. Konečně pracovní víkend za mnou a zítra bude volno. Konečně se taky vyspím bez nařízeného budíka do dna bílýho. Jo, teď jsem vstávala do dna bílýho, že? Ale to není ono. Člověk musí vstát a jít do té rapace. Jsi vám tady ukazovala tenhle ten puding? No jo, to byla zmínka, já jsem vám to rest z minula, jsem vám slíbil, až vám řeknu, jako proč jsem ho zmiňovala, ten puding, jo. To je prosím vás pěkně z balíku od rodiny Brožíčku. Já už jsem paní Brožíčkový, už jsem volala, jo. Děkovala jsem jí za ten balík, ale samozřejmě, že já jsem huba prořízla, tak jsem jí musela sdělit závažnou věc. A ta závažná věc
respektive závažná informace je v tom, že lidi, jak podléhají mojí malinománii, jo, tak vlastně zapomenou na to, že ne všechny produkty z malin, nebo co obsahují maliny, nebo prostě jsou malinový, tak já mám ráda. Bohužel k jedné věci, kterou ráda jako nemám, ne, že by, jako, bych to nesnědla, to samozřejmě, že jo, ale tak je malinový puding. A vůbec nejenom malinový puding, ale veškerý ovocný puding. U mě puding, já jsem konzerva v tomhle tom, jo, konzervativní. U mě puding z 80% čokoládový, z 20% vanilkový. Jiný neberu. A pozor, bacha, žádný nějaký značky, doktory, Ektria, něco všechno je to možný. Ten nejlacinější puding ze supermarketácio, jo, ten si kupuju. A abych ho trošku ošéfovala, třeba ten čokoládový, tak do něj ještě vrazím při té přípravě lžičku kaká. Haha, je to. A ty mě chutnají nejvíc. Nic proti, já jsem samozřejmě paní Brožičkovi řekla, že to sníme, že jo, tady, tak přijedou Martin z Denisovky, já mi udělám puding. Babička uvolská si dá puding. Ale já prostě si malinový puding, já si to nevychutnám. Jo? Já si to nevychutnám. Já potřebuji čokoládový a potřebuji si do něj dát piškoty a rum, ale. Což by sice do malinového šlo taky, ale není to ono. Nejlepší je čokoládový. Berte to prosím jako vrtoch 59 letý osoby. Jo? No člověče, ta herečka Simona Poslerová, ta dneska jsem četla, že zemřela, tak když jí pán Bůh klidný spočinutí, to je jako smutná záležitost a hlavně smutná, že ona byla vlastně stejně stará jako já, 59 let. Jo? Dneska neznáte, hele, umírají mladší, že jo, dneska neznáte den, hodiny, vteřiny, prostě, kdy to s váma sekne, takže se musí žít, jako by byl život, jako by byl soudnej neposlední, nazdar. To patří k životu, to nezastavíme a nemá cenu se s ním vůbec srcat, jo. I co, že jsem se vrátila z práce a rovnou chlastám a na ty bursty jsem se vykašlala. Omyl! Bořty budou, nebo jsou sežraný, ale jsou natočený. Ale já jsem si říkala, že nenechám super díky až nakonec. Jo? Takže teď uděláme dva super díky. Lenka Valentová z Chomutova mě posílá 50 korun. Zasílám 50 korunku za ty nervy s cestujícími. Léňa z Chomutova. Já jsem ji odepsala samozřejmě, ale to nebudu číst. Já to rovnou řeknu znova. No Lenko, kolikrát se fakticky musím držet, abych z té kabiny nevyletěl, ale že díky mý vypěstovaný asertivitě, jako by na mě prostě mohli v té tramvaji dříví štípat. To, hele, to nejsou jenom cestující, kteří mě nadávají a klepou si na ruce jako, nebo na čelo a prostě jedete pozdě a jedete jinak a vy zase výluky. Vlastně my jsme takový hromosvodi, jo, prostě všeho možného, že za všechno můžeme my, řidiči městských hromadných dopravy, jo. Nechci říct, že kvůli tomu, prosím tě, kvůli tomu, že si dávám, neutíkej mi, že si kvůli tomu musím dávat jako rovnou paráka, jo. To ne, jen si dám prostě po dobře vykonaném díle, protože už mě bylo 18 let, takže můžu. A nemusím se nikomu zpovídat. Jo? No a co se týče tamtý babi, člověče, víš, že se našli svědci? Já mám jako, hele, v komentářích si to můžeš přečíst, byli tam kluci, který mě viděli zrovna při tomhletom incidentu, jo, nebo slyšeli tu babu, jak na mě hulákala, když jsem jela prostě přes tu křižovatku a pak ještě to extempore u té kabiny. No, takže potvrdili, že prostě jako jsem si tuhle tu věc nevymyslela, jo? Že to není jako, že bych si tady vymýšlela jenom proto, abych něco natočila. Já vám říkám v těch věcech jako reálnou pravdu. Jo? To jo. Takže Lenko, děkuju ti moc krát za 50 korunku, jo? A pozdravuji Chomutov. A nezapomeň, Chicago Bar. My jsme mohli skočit, ne? Někdy, že jo? Na ten. Na nějaký dobrý.
Že jo? Ty jsi tam nebyla ještě. Víš, kde to je, ale nebyla jsi to. Rostop psala minule. Tak jo, díky. Hele, díky. Pak tady mám ještě jeden super dík od Lukáše Millera. Lukáš Miller mě posílá rovněž 50 korunku a píše: ahoj Jaruško, ryby miluji, ale nyní si nepamatuji, že bych matesy někdy jedl. Často si v akcích kupuji čerstvé ryby, jako je losos. Čerstvé ryby si nejvíce vychutnám, když je kuchtím na bylinkách bez oleje se zeleninou. Mamka ti vzkazuje, že sádlo už delší dobu skutečně neškvařila, ale při zhlédnutí videa dostala nejen na škvarky a domácí sádlo chuť, ale třeba takovou tlačenku, takzvané petce, na co dostala taky chuť, jo. Dokonce to plánuje v dohledné době udělat. Jaruško, držím ti pěst, drž mi, jo, pardon, promiň, tobě mám držet pěsti, no jasně, že jo. Takhle, už je držím. Jaruško, drž mi prosím tě pěsti, v květnu mám dovolenou a opět chci navštívit země bývalé Jugoslávie a natočit jugoslávské dobrodružství. Budou to podobné dokumenty, jako bylo ukrajinské dobrodružství, a hlavně chci svůj YouTube kanál vrátit k cestovním vlogům. Tak to ti, Lukáši, držím palce. Všechny čtyři. Země bývalé Jugoslávie, to znamená těch je, že jo. V každém případě, Lukáši, mě vždycky fascinuje jedna věc. Ty vždycky všechno prozradíš dopředu a člověk pak nemá jako se na co těšit, jo. Já, hele, mě zná, že jo, já nikdy neprozrazuju kameru, protože ono to pak taky nemusí vít. A lidi pak zbytečně prostě kecají, že jsi šplkař, jo. No a to je každý oběd samozřejmě, jen se svěř. Takže to ti držím palce, aby ti ta jugoslávská cesta dobře dopadla. to jsem na to zvědavá. Protože tak Jugoslávii mám taky nějak tak trošku projetou, že jo. Bejvalou. Jo, a co se týče toho sádla, jak tady čtu, jo, tak neškořila, tak si naškořila, tak já věřím tomu, že už je dávno vyškořený a že si mažete chlebík. Hezky pokmín od cibule a posolit. Ježiš, to je bašta, to je bašta. No a ryby? Jako ryby dělané na vodě jsou sice dietní, jo, ale já tam přece jenom potřebuji trošku toho šmalcu. Krom třeba takových pstruhů nebo pražem. Protože ty si dělám vlastně de facto ne na pánvi, ale dělám je normálně v troubě. Ale stejně na ně dám kousek másla, aby mělo prostě, aby se to máslo rozteklo, aby to mělo prostě takový šmuch. A navíc já do těch ryb dávám ještě plátek celerisu. Jako celeru. Jo. Že ono to dostane prostě jako i ten... Ale mně tady se líbí to, že to kuchýš na bylinkách, protože ty bylinky tomu nic jako neskazejí. Nejhorší je, hele, více nejhorší je, když do těla těch ryb dáváš takový ty koření ze supermarketu určený na ryby. No tím to absolutně tu chuť srazíš, to srazíš chuť ryby, jo. To je všechno umělotina, namíchaná a tu já nepoužívám teda. To, kdo chce, tak si to používá, že jo. Ale prostě správná ryba, jo, se má jenom osolit. Já do ní dávám i trošku chili, jo, protože ji mám ráda prostě pikantnější. Taky to trošku může srazit chuť té ryby, jo. Ale správná ryba, když se dělá, tak by se měla jenom osolit. Jo, můj názor. Děkuju ti za 50 korun, Luky. Čau, ahoj. Jo. Myslíte si, že bych takhle chlastala, kdybych jako nebyla po večeři? A pojďte na ty bursty. Fasování buštu zde. Tak to mi běhat nebudeme. já se přiznám, že já teda jako bych to neuběhla taky, ale normálně já jsem viděla ty lidi, kteří tam běhali a to měli fakticky dost. A někteří už potom ani neběžili, ale jenom šli. Ale ono asi důležitý bylo dojít do cíle. Ale víte, co bylo zajímavý? Hele, víte, co bylo zajímavý? Slyšíte? No, zajímavý bylo to, že vlastně všichni dostali medaily. No, protože asi za účast. Že? Asi za účast, no, za to, že to přežili. Ale některý měli ty medaile takový nějaký bílý, to měli asi z nějaký čokolády. A některý z nich měli takový ty kovový obrovský, tak to asi... No, tak že to byly ty vítězové. To, že se umístili v nějakém tom čase, že jo, asi to. No, to... Děkuju pěkně. Teda. Klauze jsem slyšela celýho, protože jsem si ho poslechala, on řekl,
Ty každý říká, že když jsme šli do Unie, že jsme mohli cestovat spokojeně, svobodně, ale jsme mohli už po revoluci. Ano. Jsme mohli, když jsme byli v Vídni hned za měsíc. Ale to říkají ty mladí lidi. Jo. Je to výborný. Plznička. Ještě k tomu maratonu, člověče. Hele, minule jsem četla, že vlastně de facto všichni, kteří jako podstupují tenhle ten maraton, ten běh, jo, že oni musí mít od lékaře dobrozdání nebo lékařské vysvědčení, že vlastně můžou ten maraton absolvovat, jinak jim nedají startovní číslo, je to pravda. A takhle, byl někdo z vás jako běhat na tom maratonu? Zúčastnil jste se toho někde? Někdo? Já jako, takhle, já, jak jsem řekla u těch burstů, abych to neuběhla, jo, že já jsem uběhla 3 kilometry a byla jsem vyfusaná a teď jako s těma plochýma nohama, tak to už vůbec ne, jo, to, jako ne, ale vím, že je to jako dobrý, prostě kdo jako má tu výdrž, jo, tak jako to je jako dobrý, to je dobrý sport, ten běh, jo. Ale odsud až podsud, vidíte, jak minule kolabovali, já to jsem zvědavá, co zítra budou psát v novinách, kolik skolabovalo lidí tady na tom maratonu, protože opravdu jako některý lidi už fakt nemohli, jo. A naštěstí tedy jako šli, pěšky prošli se, že jo, a nepřeceňovali svý síly, protože to je jako to je šílený nápor, tohleto. Jo, žádná sranda. Navíc, jak oni to měřejí, prosím tě, ten čas? Oni v tom startovním čísle mají nějaký čip, dostanou jako to startovní číslo s nějakým čipem, že jako proběhnou nějakou bránou při tom startu a ono se jim to načte automaticky. A když pak doběhnou do toho cíle, tak se jim to automaticky zase načte, jo, že to sejme ten čip. A že, no, jak by to jinak jako dělali? No, říkejte mi tam, že tam stojí u každého se stopkama. Teda, jako. A jo, Pepa, 3:20, Karel, jo, Emilka, jo, a to ne, to je elektronicky všechno měřený, ne, já jsem asi blbá v tom, že se ptám na takovýhle hovadiny v roce 2024, že jo, jo, ale asi patrně to je všechno elektronický, jo, mám pravdu, jo, no tak to jo, no, tady máte video, užívejte a myslete na mě, že já mám zítra volno, člověče, abych si dala takovýho kapsáře. No jo, asi si ho dám. Čau, Jarka Vraky.